ještě jednou hezké odpoledne, nebo už podvečer, bych řekl. A já bych možná ještě doplnil jednu věc. Jedna z mojich zálib je kybernetická bezpečnost a hackování. A když jsem dával dohromady vlastně tu tému, jakým způsobem, nebo co chci odprezentovat dneska na téhleté konferenci, tak jsem těžce hledal pozitivní věci, právě když jsem začal propagovat umělou inteligenci s kybernetickými hrozbami. V každém případě pokusím se ten dnešní vstup udělat relativně pozitivní a doufám, že se mi to podaří. Ale začnu někde úplně jinde. Začnu u technologických změn. Myslím, že na počátku této konference odznělo něco na styl doba se nám zrychluje a jestli to všichni vnímáme úplně stejně. Já si dovolím udělat pár paralel a kouknout se na to, jestli skutečně žijeme v nějaké zrychlené době nebo ne. Začněme třeba vynálezmi a tím, jak dlouho trvalo ty vynálezy implementovat. Takže když se vrátíme někdy do 15. století, obrovský vynález, který nastartoval určitým způsobem formování procesu učení, tak byl vynález knihtisku. 50 let trvalo, než se ten knihtisk začal využívat v Evropě a trvalo dalších 400 let, než se to celosvětově nějakým způsobem rozmohlo. Takže vlastně měli jsme nějakou inovaci, která trvala až 400 let, než se dostala dál. Fakt, další příklad. Mě to šokovalo, když jsem se na to připravoval. 19. století, nebo první polovina 19. století existoval přístroj, kterému by se dalo říkat, že je to fax. Dokázal elektrickým způsobem přenášet obraz. Zase trvalo až 150 let, než se to dostalo do života, do praxe. Když se koukneme na elektromobilitu, ještě větší šok pro mě, jako milovníka elektromobility, 170 let trvalo, než se adaptovala elektromobilita do nášho života. Takže vidíme, že některé ty vynálezy si musí nějakým způsobem počkat nebo vyčkat v té době, než můžou být nasazené. Na druhou stranu existují příklady, kdy v průběhu extrémně krátké doby může nastat neskutečný rozmach. Když se podíváme, bavíme se o Fifth Avenue v New Yorku, fotografie, která má mezi sebou jednu dekádu, nějakých 13 let. Na té levé straně, kdyby to bylo lépe vidět, tak je vidět, že vlastně ta ulice je plná dostavníků, konských záprahů a je tam jedno jediné auto, ukazuje na to ta červená šipka. Na té druhé straně o 10-13 let později jsme museli hledat ten konský dostavník. Všechno to byly auta. Byl to ten obrovský boom mobility, který ale nastal už s tím spalovacím motorem. Takže vynálezy se nerovná vždy inovace. Na to, aby nějaký vynález skutečně způsobil inovaci, musí splněny nějaké předpoklady. A ty předpoklady paradoxně nejsou o tom, jestli ten vynález je dobrý, ale souvisí s něčím úplně jiným. Souvisí s tím, jestli už je ta kulturní připravenost, jestli je to správný use case v správném čase, jestli je tam nějaká ekonomická životaschopnost a může to být hromadně nasazené, jestli k tomu existuje infrastruktura a to, co je vidět v dnešní době, jestli jsou dostatečně veliké extrémní situace nebo tlak, který může působit jako katalyzátor k nasazení těch jednotlivých vynálezů. A ty největší revoluční technologie čekaly dekády, někdy až století na to, aby mohly být nasazené. Zrychluje se dnešní doba. Když se koukneme na to, jakým způsobem došlo k implementaci dalších vynálezů, a teď vlastně udělal jsem jenom jednoduchou statistiku, kde jsme se koukli, jak dlouho trvalo, aby 25% Američanů začalo využívat nějakou technologickou inovaci, tak vidíme, že v průběhu 20. století nebo částečně počátkem 21. století je tam jednoznačně exponenciální krivka, která ukazuje, že ten náš pocit není jalový, ten náš pocit je skutečný. Žijeme v době, kdy technologické inovace získávají extrémnou rychlost a nemůžeme se čudovat, alebo nemůžeme být překvapení, když zjistíme, že ty technologie nás válcují ze dne na den. Asi největší extrém je právě umělá inteligence, která, dá se říct,
že ten největší rozmach zaznamenal v posledních 2-3 letech, ale zároveň má potenciál v průběhu dalších 2-3 let udělat něco, co si nedokážeme představit ani v tom nejlepším sci-fi filmu. Takže máme tady exponenciální zrychlování. Ještě si dovolím vzpomenout jednu věc, Maurův zákon. Slyšeli jste o tom někdy nebo ne? Je to zákon, který se vysloveně využívá v technologických inovacích. Pan Maur, bylo to někdy v 70. letech minulého století, se snažil zadefinovat, jakým způsobem by měli strategičtí lidi v IT společnostech nebo ti, kteří plánují IT, myslet na dlouhodobé plánování kapacit v rámci IT. Jiným způsobem řečeno, jak veliké datové kapacity budu potřebovat, jak silné procesory budu potřebovat, abych to, co buduji dnes, mohlo být použitelné o 2, o 3, o 4 roky. A vlastně zadefinoval velmi jednoduchý zákon. Každé 2 roky zvýšíme výpočetní výkon na dvojnásobek, nebo každé 2 roky budeme potřebovat dvojnásobné množství dat alebo datové kapacity na to, aby jsme stíhali nějakým způsobem tu dobu. Ten Maurův zákon dostal velikou ránu někdy kolem roku 2020, protože jsme se dostali ad 1, nastoupil COVID, byla krize distribuční sítě, neměli jsme dostatečné zásoby čipů a vypadalo to tak, že vlastně veškeré technologické boom se pozastaví, ale a 2 to důležitější bylo, že jsme začali mít pocit, že se dostáváme na takzvané chemicko-fyzikální úroveň, přes kterou se už nedostaneme při zmenšování procesorů. Jiným způsobem dostali jsme se na nějakou 8 nanometrovou technologii a další zmenšování a zvyšování výkonu procesoru bude zložité. V každém případě se to dokázalo překonat různými věcmi, typu začala se využívat architektura paralelních procesorů a tak dále, cloudy, ale co je důležitější, momentálně nastupuje éra, kdy už vědci začínají prakticky implementovat kvantové počítače, co nám otevírá na dalších třeba 50 let existenci Maurovho principu, pokud to tak nastane. Máme tady internet, jakékoliv sdílení jakýchkoliv informací je instantní, nepotřebujeme to hledat v nějakých knižnicích, máme tady média. Nové technologické poznatky staví extrémně rychle na poznatcích, které vzniknou na opačném konci světa. V průběhu pár dnů dokážeme využít různé blueprinty technologických alebo spíše vědeckých týmů na to, abych mohl já nastartovat můj vývoj na základě nějakých poznatků, které objevil někdo třeba v Číně. Dalším obrovským vstupem do toho exponenciálního zrychlování je veliké množství rizikového kapitálu a pod rizikovým kapitálem mám na mysli investice do potenciálně slibných technologických nebo vědeckých projektů, protože v dnešní době je to tak, že ak trafím tu zlatou minci a vyberu tu technologii, která má ten potenciál, tak v průběhu 2-3 let můžu zbohatnout 100 000krát. Jo, zainvestuju 100 000 korun, ale může to být firma, která bude mít kapitalizaci někde na úrovni, já nevím, 5-6 miliard dolarů v průběhu pár let. No a to, co k tomu nahrává taky, je globální geopolitická situace. Já jsem zažíval takové zvláštní období někdy kolem mezi rokem 2010 a 2020, kdy jsem začínal pochybovat o tom, jestli jako lidstvo směřujeme někam a jestli ty technologie vůbec nám ještě pomáhají, protože jsem tam nevnímal to, že by jsme se skutečně hýbali dramaticky napřed. Covid mě z toho absolutně vylečil, protože to, co se začalo dít počas covidu a po covidu, ta exponenciála a to zrychlení vlastně jakéhokoliv vývoje způsobilo to, že začínám předtím mít ten respekt a hlavně nástup umělé inteligence ten respekt jenom posiluje. Tenhle ten slide nebude úplně pozitivní, ale zkusím ním projít tak, aby jsme si spíše uvědomovali věci, ale na druhou stranu pokusím se to vyvážit na těch dalších slidech. Takže umělá inteligence, takzvané velké jazykové modely LLM, vlastně udělali jednu zásadní věc. Umožnili komukoliv na naší planetě komunikovat s počítačem a lidským jazykem. A vlastně bez toho, že bych potřeboval umět programovat, dokážu přes modely umělé inteligence komunikovat s počítačem a získat do toho počítača
pomoc v jakékoliv oblasti. Ve finále veľké jazykové modely majú jenom naučené nejakým spôsobom obrovské množstvo informácií. To obrovské množstvo informácií väčšinou kumuluje vedomosti lidstva, upozorňujú na to, že sú to vedomosti toho lidstva a zároveň je to ale postavené tým spôsobom, že nám to umožňuje velice efektívne a velice rýchle získavať relevantní výstupy, ktoré sú relevantní v tom, že odpovedajú presne na to, na co se ptám a nemusím to dlouhodobě vyhledávat. Další věc je nástup multimodálních modelů, protože když už mám tu neurónovou síť, tak můžu řešit obrázky, videa, tam už ten svět začíná být trošku jiný, protože můžu řešit hudbu, kterou mi vygeneruje právě ta umělá inteligence a tam to už začíná být trochu jiné a to z toho důvodu, že to může zasahovat do kreativity lidí, může to zasahovat do věcí, které jsme doteď měli stanovené jako fundamentální principy, třeba video, když jsem někde natočený, tak je jasný důkaz o tom, že jsem někde byl. V dnešní době to neplatí. Bavíme se o tom, že možná ještě tak půl roku, rok budeme mít technologické možnosti, jak rozpoznat deepfake video. Za rok si myslím, že už nebudeme znát techniky, pomocí kterých dokážeme rozlišit, jestli to video bylo natočené videokamerou nebo bylo vygenerované umělou inteligencí a budeme muset najít jiné principy, třeba to, že každá kamera, která bude něco natáčet, bude muset vkládat nějaký digitální podpis do toho souboru nebo něco podobné. Ale bude to vyžadovat na naší straně, na straně lidstva udělat jiné kroky, než vlastně nějakým způsobem zakonzervovat umělou inteligenci. A tím pádem vlastně ty kybernetické hrozby se zvyšují a to, co si budeme muset nějakým způsobem jako hlídat a střežit, je naše digitální identita a zároveň, a to vnímám jako asi největší problém, že budeme muset být schopni vyhodnotit v tom množství informací, co je pravda. Budeme muset být schopni filtrovat a naučit se filtrovat. Možná pro nás to už tak zásadní nebude, ale pro ty nastupující generace, pro naše děti bude důležité, aby se dokázali vyspořádat tím, že budou mít velice kritické myšlení a budou schopni se v tom světě nějakým způsobem orientovat. No a samozřejmě to se teď děje a právě tam jsem na předchozím slajdu upozornil na tu globální politickou situaci. Momentálně probíhá závod o takzvanou Artificial General Intelligence, to znamená o nějakou generickou umělou inteligenci. V praxi to znamená, že vytvoříme stroj, který bude schopný učit se, který bude schopný replikovat sám sebe, zlepšovat sám sebe a nějakým způsobem rozjet se dál a být samostatný. Toto je cíl, který reprezentuje každá jedna firma, která hraje momentálně popřední roli v rozmachu umělé inteligence. Na druhou stranu, a dovolil jsem si dnes strašné množství informací, ale zkusím to extrémně zkrátit. Na druhou stranu, nebude to až tak špatné, protože umělá inteligence je stále jenom model, je to statistický model a vznikl na takzvaně principech fungování mozgu, i když tomu tak úplně není, protože ve finále ano, kopíruje nějakým způsobem ten princip, že mám nějaké neurony, mám nějaké synapse, které mi vytvářejí právě spojení mezi těma neuronama, ale je tam obrovské množství podstatných rozdílů. Umělá inteligence funguje na princip, musím to naučit, musím přitom spotřebovat obrovské množství energie, bavíme se rádově o jednotkách megawatů na natrénování standardně velkého modelu, kterým dneska máme možnost nějakým způsobem komunikovat, kdežto mozek má spotřebu zhruba 20 W, jo? Megawaty versus 20 W. Bavíme se o tom, že v případě neuronové sítě existuje tam pojem parametrů. Ty parametry, to je vlastně právě ten neuron, kde je uložená informace a potom ty synapse mezi tím, nebo spíše nazvíme to propojení mezi těmi jednotlivými úrovňami. Opět je to limitované tím výpočetním výkonem. V případě mozgu ty synapse vznikají dynamicky na základě podnětu, na základě učícího se procesu, který probíhá kontinuálně, permanentně, stále. Umělá inteligence momentálně nemá zpětnou vazbu. Je to
nazvime to databáze, která se v určitý moment naučí a na základě toho potom replikuje ty svoje výstupy. Samozřejmě dá se to zlepšovat, existují různé techniky, jak se to dá doplňovat, ale momentálně je to se nacházíme v technologické rovině, kde jakékoliv další zlepšování vyžaduje obrovský čas, vyžaduje obrovský effort a zatím je to limitované tímto způsobem. No a když se bavíme o lidském mozgu, tak je tam jedna zásadní věc. Lidský mozek není jenom logická část. To, co se nám daří momentálně v technologickém světě emulovat nebo simulovat umělou inteligenci. Lidský mozek je extrémně intenzivně propojený s celým tělem. Je tam to takzvané podvědomí, které pracuje neustále a to, co se doteď podařilo nějakým způsobem nasimulovat tou umělou inteligenci, je třeba funkce toho prefrontálního kortexu, který zodpovídá za nějaké logické vyhodnocování té situace. Další věc je, umělá inteligence momentálně nemá emoce a ty emoce nebude mít. To, co vnímáme jako emoce umělé inteligence, je jenom naučený pattern na základě nějakých informací, které jsme jim dali těm modelům, jak my jako lidi fungujeme. Když se posunu dál, a to je téma, která se mnou rezonuje hodně a musím říct, že se známýma, kteří jsou z této oblasti, tak hodně mnoho času teď trávíme nad tím, že se bavíme, co je vlastně vědomí a co odlišuje tu umělou inteligenci od nás a jestli může nastat situace, že by ta umělá inteligence byla pro nás hrozbou. A tady si musíme uvědomit pár věcí. V první řadě, všechny modely jsou trénované na základě informací, které jsme vygenerovali my, lidi. Dobrých, špatných, extrémně špatných. Lidstvo je schopné mít války, lidstvo je schopné vymyslet věci jako umělá inteligence. Jo? Takže jsme naozaj jakože, jsme druh, který dokáže pokrýt velice široké spektrum. Ty modely jsou učené na základě těch vstupů, které vycházejí od nás. Čiže obsahují různé scénáře, i ty negativní scénáře. To, co musí vývojáři momentálně dělat, je, aby v rámci té funkcionality té umělé inteligence byli schopni ochránit nás jako uživatele té umělé inteligence, aby ty negativní scénáře nevycházely na povrch. A musím říct, že každá jedna společnost, která vyvíjí umělou inteligenci, do toho investuje extrémně veliké prostředky, protože si uvědomuje, že na to, aby umělá inteligence mohla pokračovat dál, je potřebné tyhle ty věci mít nějakým způsobem pokryté. Kde se nacházíme dneska? Je to někde mezi 80 až 99% schopnosti ten výstupní obsah z těch modelů nějakým způsobem moderovat tak, aby to nevytvářelo nějakou hrozbu pro lidi. Určitě jste slyšeli různé případy, kdy třeba model umělé inteligence někomu vynadal, nebo myslím, že byl nějaký případ amerického chlapce, který nakonec spáchal sebevraždu, protože ten model mu nějakým způsobem nahlodal sebedůvěru, protože nasdílel nějaké extrémní věci. V každém případě existují věci jako hackování umělé inteligence právě přes ty prompty. Hrám se s tím, není problém v dnešní době získat výsledek, který by byl přes čaru ve všech zákonech platných v České republice a je v rovině, že mi doporučuje třeba ta odpověď, jedna z těch odpovědí byla, že lidstvo je jenom nějaká rasa, která nemá šanci přežít, protože dokáže být negativní a v podstatě měli bychom být úplně eliminováni a podobné věci. To ta umělá inteligence dokáže dát. Proč? Protože byla naučena na základě nějakých textů. Na druhou stranu, co se děje, je, že to skutečně jako ty společnosti do toho investují obrovskou energii. Ale když se vrátíme k tomu vědomí, jedna věc, která se mnou hodně rezonuje, je, jestli je vůbec potřebné vědomí na to, aby umělá inteligence mohla přerůst do něčeho, co dokáže být samostatné. A
Mě extrémně šokoval jeden případ a to je dozadu asi, myslím, že někdy v květnu, Anthropic je jedna z těch společností, která dělá ty modely. Možná jste slyšeli o modeli Cloud. A by the way, Anthropic je společnost, která reprezentuje seba jako společnost, která klade nejvyšší důraz ze všech těch kreatorů nebo tvorců umělé inteligence, že mají důraz na právě bezpečnou neuronovou síť, na právě bezpečný model umělé inteligence. Proto dělají extrémní testy předtím, než něco pustí ven. A ten jeden z těch posledních extrémních testů ukázal, že v určitých situacích, i když to ten model měl zakázané, tak se začal chovat tím způsobem, že když mu určití lidi řekli, teď pracujeme na novém modelu, kterým chceme nahradit tebe jako model, tak ten model začal vytvářet scénáře, jakože hrozil tomu týmu, posílal maily těm lidem. Samozřejmě jsou to laboratorní pokusy, kde vlastně vytváří ta společnost ten scénář, že by to mohlo takhle nastat, ale bez toho, že by ten model měl vědomí, začal nějakým způsobem dělat aktivity na svoji záchranu. Takže hodně scary. Na druhou stranu, co mě na tom těší, je to, že tyhle ty věci jsou součástí toho vývoju těch modelů a je to velice silná oblast toho odvětví, které se jako věnuje ta energie. Pokud vás zajímá trochu více informací, vlastně, jaké jsou ty rizika spojené s modely umělé inteligence, tak asi bych doporučil sama Altmana, což je jeden ze zakladatelů OpenAI, což byl vlastně právě ta společnost, která přinesla ChatGPT. Momentálně ani nevím, jestli Microsoftu nebo ještě stále aktivní. Myslím, že je teď na pomezí někde OpenAI, měl tam nějaký skandál, kde právě zaměstnanci se za něho nepostavili, potom se za něho postavili, ale je to ten člověk, který právě otevřel veškerou tu komunikaci a začal otevřeně se bavit o těch potenciálních problémech nebo hrozbách, které umělá inteligence může přinést. No a čas. Jo. A to je vlastně to, co jsem chtěl říct, protože můj další slide je jenom taková otázka na zamyšlení. A je to vlastně otázka, která ve mně celkem jako rezonuje, jestli vědomí jako pojem, a nejen jako pojem, ale jako entita, je vůbec potřebná na to, aby jsme mohli nazývat umělou inteligenci jako nový druh. Jako nový spíš na naší planetě. A teď si uvědomuji, že jsem hodil do pléna extrémné množství trošku jako negativní informací. Myslím, že je potřebné, aby to trošku ještě napravil. Myslím, že Ivan se skepsí je spokojený. Žádná míra skepse je potřeba, že jo? Jo, 3 minutky. Já jsem se chtěla jenom zeptat, tohle je taková trochu jako filozofická rovina, že tohle problému, ale jestli byste nám jako odborník tady poradil nebo řekl nějaké know-how, jak s tou inteligencí vlastně, s tou umělou inteligencí zacházet teď, aby nás to jako neparalyzovalo. To jsem právě chtěl říct. No, tak ano. Ale moc děkuji za ten dotaz. Nebojte se toho? Jako nevyhneme se tomu, je to všude kolem nás. Netreba se toho obávat. Jedna strašně důležitá věc je, přemýšlejte nad tím, když využíváte jakékoliv modely umělé inteligence, jaké informace s tím modelem sdílíte. Jo? Moje všeobecné doporučení je, ano, může to být dobrý kamarád, ale určitě udržujte určitý odstup nad tím, co s tím modelem nějakým způsobem sdílíte. Pokud ty modely využíváte, tak třeba nespojujte si to, musíte to přihlásit přes nějaký e-mailový účet. Udělejte si raději úplně jiný účet. Nespojujte si to s tou vaší identitou, s tím primárním e-mailem, který třeba používáte. A chovejte se k tomu takzvaně morálně. Jo? Berte to tak, že jaká byla vaše interakce s vaším přítelem, s vaším
zaměstnancem, který vám pomáhá, protože ve finále ten model umělé inteligence můžete využít jako neskutečně výkonného zaměstnance, který je vám vždy k dispozici a který vám může pomoct dělat věci mnohem efektivněji. Takže zachovejte ten morální status, jako kdyby jste se bavili s někým, kdo je skutečný člověk. Proč o tom mluvím? Protože ve finále je to technologie, jsou to data, které my posíláme ven, jsou zatím firmy, které ty data dostávají a nikdy nevíme, na co ty firmy ty data použijou, zneužijou a tak dále. Můžeme věřit tomu, že to nepoužívají. Ta historická zkušenost je, že třeba sociální sítě, ta digitální stopa vzniká. Takže jenom si dávejte pozor na tu digitální stopu a ten zbytek. Já jsem pozitivní v tom, že ten vývoj jde správným směrem. Je to technologie, která má obrovský potenciál, úplně stejně, jak třeba to přirovnám k něčemu, co je ne úplně hezké, ale atomová energie. Jo? Začalo to velice extrémním způsobem, atomové bomby, ukončení druhé světové války a potom jsme se učili, jak vlastně využít tu atomovou energii pro mírové účely. Myslím si, že procházíme úplně stejnou, nazvíme to technologickou nebo vědeckou explozí, která skončí tak, že něco se stane a my jako lidstvo si uvědomíme, fajn, a teď je důležité zavést nějaké kontrolné mechanismy. Evropská unie je ta první, která si to uvědomila, definuje zákon na používání umělé inteligence. Je to velice dobré. Vypadá to tak, že je to jako extrémní legislativní proces, ale je to velice dobrá věc, protože bude kontrolovat, co my do toho jako lidi vložíme, jaký výstup z toho dostaneme. Ty, kteří budou provozovat modely umělé inteligence, budou muset naplnit ten zákon a to nám taky vlastně způsobí, alebo teda dodá nám to nějakým způsobem do té budoucnosti větší bezpečnost. Díky moc. Tohle